Toto je křeslo pro hosta, tedy pro mě. A zároveň je to hra s vítězem. S naším krátkým filmem Vítěz, který jsme natočili s Petrem Hodkým, budeme mít turné představení v květnu. Bude jich celkem 5 v tuto chvíli na Moravě. A já jsem vymyslel takovou jednoduchou hru. Tyhle ty kartičky mají na sobě můj podpis a číslo. Je jich celkem 100 a všechny půjdou do oběhu všude možně, je budete moci hledat. V tramvajích, na lavičkách, v parku, v lese, v kavárnách, v restauracích, na záchodech, já nevím, kde všude možně. Já vždycky budu publikovat fotku, kde ji budete moci najít, i s místem. A když ji najdete, tak si ji můžete nechat, můžete ji mít klidně i víc. A s tou kartičkou, když přijdete na některé z našich představení vítěze, tak my budeme losovat. A když vylosujeme vaše číslo, tak můžete vyhrát buď knížky Petra Horkého a moje, anebo večeři s námi po posledním představení ve Valmezu, které je 15. května. Myslím si, že to je nabídka, která stojí za to hledání. Já vám přeju hodně štěstí. Ovšem vás budu informovat tady ve svých storyčkách a reelech a všem možným. Případně nad videem, pod videem najdete více informací. Těším se, jaká setkání z toho vzejdou.